Pojď a pojď. Perfektní oky. Dej si tam to... Jindra! No! Hop! Jedem! Ty jsi mu dal gel, ale on se nevzal. Je na 5.16. Můžete znova říct? Ale můžete znova říct? Můžete znova nějaký blbý teď si říká? Pojď, Álo, pojď! Pojď, jsi štíhlej, pojď! Pojď! A jedem! Ty vole! Dávej! Pěkně, pojď! Šlapy! Pěkně, pojď! Pojď! Dávej! Pojď, máš stabilitu, jsi dobrý, pojď! Dávej! Příjemná technika, ty vole! Míro, pojď! Pojď! Ale pojď, ten rychlostňák jede úplně jiná, to je jiná. Pojď! Ten je dobrý! Do prdele! Ale on i teď ho mohl ještě převrátit. Pojď, jeď, dávej! Pojď! 37,40. Dobrý, Kájo! Ty vole! Pětka. Pěkně, pojď! Dávej! Pojď! Pojď, Edelíne, pojď! Hezký! Pěkně, hele, další leze tamhle. 48,01. Na to, jak jsi slabý, tak jsi dobrý, Míro, vole! Hezky! A jak to dopadne? Dobře, pojď! Kolik? 51,25. Tak pozor, tady bude husto, ty vole! Tady bude boj, pojďme kluci, pojďme! Náhradní, ne? Pojď! Pojď, Roberte, pojď! Vidíš, vole, některý dělají, vole, srandu už na začátku, vole. Pojď! Pěkně! A na místě, nemusíš vůbec nikam. Jdeš krásně, ale málo pícháš, píchej. Jo, pojď. Pěkně, na
se nenamočila. Tomu je 62 dneska. To Markétě je taky jenom tak dobře vypadá. Tak to potom. Výborně teda. Tak ať si nenabere asi. Hlavně si nenaber. Pojď, paráda. Vítáme tě doma. Ten je dobrý, ty vole. Já říkal, to je těžký. Tak tudy jdem. A čas? Máme dobrý čas? 1:37 kvalifikace, vole. Pojď, Vaš. Musíš dát maximum svých sil. Hezký kluci! No, je to jasný, ty vole. Jediný, kdo, vole, protnul cílovou pásku doopravdy, vole. Je hezký máka, hezký máka! Hezký máka, Honza! Pojď ta zelená, jo, tady, pozor. Pozor. Vidě můžeš na kole to jet. Dávej. Pěkně. Vole. To dát, vole. Karle, ty si pomocník za všechny prachy, ty vole. A to jsem si... To nevadí, hezky mákáš nakonec, teď ne. A už jede! Jak remorka, ta boží šťůro. Pojď, Radko, krásný. A v klidu, nespěchej, Radko, nespěchej.